V Bibli, v Matouši v 7. kapitole se píše, že těsná brána, úzká a složitá cesta vedou k životu a Ježíš. A od toho se odvíjí náš název. Pokud chcete, můžete si to přečíst sami. Já jsem Ondra. A já jsem Šimon. A vítám vás u našeho videopodcastu Po úzké cestě. Jak se mohli slyšet v minulém díle, dneska se podíváme na nejdůležitější okamžiky z Ježíšova života. Jestli jste ještě neviděli minulý díl, tak si ho určitě pusťte. Probírali jsme totiž nejzákladnější otázky křesťanství. Dobře, ale teď pojďme na to. Já bych se tě hned na začátek zeptal, kdo je Ježíš? Jak je v Bibli popsán? Ježíš je Boží syn, Mesiáš, Kristus, pastýř, cesta, král židů, učitel, mistr. Ano, tím vším je Ježíš. A má ještě spoustu dalších takovýchto jmén. Ale když Ježíš řekl židům, že je Mesiáš, což znamená zachránce, židé si mysleli, že je zachrání od Římanů. Ježíš je ale přišel zachránit od hříchu, což nečekali. A další otázka je na vás. Znáte Ježíšův příběh? Určitě ano. Začínal v Betlémě, kde se Ježíš narodil. Tento příběh má spoustu hvězdiček, oveček a tři králové se přijdou poklonit za Ježíškem. Ano, to znají všichni. Ale už méně známý je příběh, jak se Ježíš ztratil v Jeruzalémě. To máš pravdu. Stalo se to takhle. Marie, Josef a Ježíš šli do Jeruzaléma slavit jeden izraelský svátek. Když se vraceli, Ježíš s nimi nebyl. Oni si mysleli, že jde se jejich známým. Jenže Ježíš s nimi nešel. Když jeho rodiče zjistili, že není u příbuzných, museli se vrátit a šli ho hledat do Jeruzaléma. Našli ho v chrámu, kde si povídal s místními kněžími a překvapoval je tím, kolik toho ví už ve svých 12 letech. Je zajímavé, že Ježíš hledal svůj plán, který má na zemi už ve 12 letech. Bůh má pro každého z nás svůj plán, svůj důvod, proč nás stvořil. Měl bychom ho hledat co nejdříve. Ten plán je velice důležitý pro náš život. Protože jestli budeme poslouchat Boha a budeme se držet podle jeho zásad, budeme moct dělat veliké věci. Víte, že Ježíš se nechal také pokřtít? Jak se to stalo? No, Ježíš jednou takhle přišel k řece a tam zrovna křtil bratranec Jan. Ježíš se ním přišel, že by chtěl také pokřtít. Jan se chvíli spíral, že to přece nemůže, Ježíš je přece Boží syn. Nakonec to ale udělal. Když se Ježíš nechal pokřtít, z nebe se stoupila holubice a Boží hlas promluvil. Toto je můj milovaný syn, toho jsem si vyvolal. Další zajímavá událost je pokušení na poušti. Jaké tři zkoušky Ježíš zvládnul? První zkouška spočívala v tom, že mu ďábel řekl, aby proměnil kameny v chleba. Ježíš předtím 40 dní nejedl a proto to byla těžká zkouška. Ježíš to ale zvládl. Druhá zkouška spočívala v tom, že měl skočit z chrámový zdi s tím, že andělé ho chytí. I to ale Ježíš zvládl. Třetí zkouška byla určitě nejtěžší. Ďábel mu nabídl, že pokud se před ním Ježíš pokloní, dá mu všechna království na světě. I tomu ale Ježíš odolal. Ano, ale i my si procházíme zkouškami. A nejsou vždy tak těžké, ale za to ani tak lehké. V Bibli se píše, že ďábel obchází okolo jako lev. On nás útočí v oblastech, ve kterých jsme slabí. Další zajímavá část Ježíšova příběhu je první zázrak. Který to vlastně byl? Ježíšovo první zázrak je asi i jeho nejznámější. Ježíš byl na svatbě, kdy začalo docházet víno. Marie ho zavolala a říkala mu, Ježíši, ale my nemáme víno, co budeme dělat? Ježíš poručil sluhům, aby donesli vodu. On proměnil vodu ve víno, a kterou pak donesli správci. Správce to pochválil a řekl, že to bylo to nejlepší víno, co kdy byl. Ježíš měl také učeníky. Bylo jich 12. Většina byly rybáři a málo lidí je dokáže všechny vyjmenovat. Já to zvládnu. Jsou to Petr, Ondřej, Filip, Tomáš, Jakub, Jan, Bartoloměj, Jidáš, Tome, Tadeáš, Šimon, Jakub, syn Alfeův a Matouš. A další velmi důležitá část je kázání nahoře. Ježíš tam říká, jak bychom měli žít.
Ježíš ale neměl jen toto kázání. Učil lidi vlastně po celý 3 roky jeho působení na zemi. Ježíš dokázal vzkřísit 3 lidi z mrtvých. Byli to Lazar, Jairova dcera a chlapec z Najmu, syn vdovy. Ježíš také vyprávěl příběhy. Byly to takzvané podobenství. Na co ale Ježíš narážel? Byly to takové příběhy, které připomínaly Boží království. Ježíš sem přišel, aby za nás zemřel, ale také, aby nám Boží království zvěstoval. Ježíš v Matouši poukazuje na spasení. Dává tam jako příklad těsnou bránu a úzkou cestu. Říká vám to něco? No ano, náš název. Ale co to vlastně znamená? No znamená to to, že když půjdeme za Ježíšem po úzké cestě, tak tam možná moc lidí nepůjde. Možná i víc lidí půjde na široké a jednoduché, ale nakonec dojdeme veliké odměny. A jak to dopadne, když půjdeme tou širokou? No, tak to je v Lukášově ve 13. kapitole. No a už jsme u nejdůležitější části Ježíšova příběhu, u jeho smrti. Nedávno byly Velikonoce a rozhodně to není jen o tom, že kluci běhají za holkama s pomláskama. V pátek, kdy je také velký svátek, Ježíš zemřel na kříži za nás všechny. To ano, ale ještě důležitější je to, že potom stal z mrtvých. Protože neudělal za celou dobu, co byl na zemi žádný hřích, tak si ho smrt nemohla vzít. A tak v neděli stal z mrtvých. A to je v podstatě konec Ježíšova příběhu. Pak už vystoupil na nebesa a dodnes sedí po pravici svého otce. My vám děkujeme, že jste se podívali na tento podcast. Příště se můžete těšit na téma církev. Tak se mějte tak, jak chcete. Naschledanou. Naschledanou.